Stojíte na rozcestí nekonečných dietních metod a nevíte, kterou cestou se vydat? MEDI představuje převrat ve zdravotnictví spojením medicíny s moderní technologií a proto se stává nejen aplikací telemedicíny, ale také osobním průvodcem na cestě k vašim cílům, ať jde o hubnutí, výživu pro těhotné a děti nebo individuální dietní potřeby. Náš tým nutričních terapeutů z lékařských fakult je připraven vám pomoci s jakýmkoliv požadavkem. Stačí si v aplikaci vybrat terapeuta, domluvit online konzultaci a snadno se s ním propojit. Jsem Hana Šenkýřová, nutriční terapeutka z lékařské fakulty a spolu s naším týmem jsem připravena vyřešit vaše individuální požadavky. Naše unikátní řešení v nutričním poradenství je zde pro vás. Připojte se k MEDI nyní a zažijte revoluci ve vašem zdraví.